Tak čau, teď tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu tady ze serveru Zekircraft. A tady to bude spíš jenom taková informačka o tom, co tady Zekir všechno udělal. Já jsem mu tady teďka dneska odpoledne chvilku pomáhal. Potom jsme teďka před chvilkou natočili ten survival, kde jsme byli v těch dolech. A je to asi tak minutka. No, takže to můžeme jít asi ukázat, ne Zekir? Je to tady celkem dost, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád neděli, 20. prosince, 4:45 odpoledne a vidíte, že tady je hráč B226, který je tady podle Zekira hodně častým návštěvníkem a tady to už znáte, to není nic novýho, to se nějak nezměnilo a... Vzal si to vůbec někdo něco z toho? No, já jsem to doplňoval vždy. Aha, takže... Zkreativ jsem si třeba středním tlačítkom. To taky je. Pěkně vyzerá, když tam všechny svíčky horí. Jo, tady už vidíte první změnu, to jsme dělali včera. Jsem taky pomáhal stavět takovýhle vánoční strom. No, má kreativ. Jinak pojďme dnu a oni ukazují ty drčeky, aby se někdo nepozdravil, mě překvapil. Nemoj. Tady Zekir postavil ještě před tím stromem, tady byl ten věnec, ten jsem teda já neviděl. No to viděl jsem ho, ale nepomáhal jsem mu stavět a... A kdy to vydáš? Tohle? No tenhle týden už mám videa, takže zřejmě až ten příští, společný survival. No tak to potom můžeme ukázat co jednu. OK. Rozhodně to teďka Vánoc nebude, teď můžu říct. No, dobré. Takže tady, tady takhle je, jsou dárky pro ty, co sem přijdou. Ty vole, ty emerald walky. To jsem tady dal já. Pustaj, jsem mu takhle udělal. No, to přádičko asi ukázat nebudu. To je pro dalšího hráče Bonga.cz. Tady je teda pro toho Billyho. Adamo, to je jeho kamo. Tady je. Adam, no. Kopřiva. Taky. Kopřiva. No, to je pro mě. Bude hrát někdy. Tak uvidíme. Tak mohl si tu někdy hrát. Tak a někdy ty servisu, ty je ten server zapnutý, že jo? Skoro celý den. Koukej, takže... Takhle, takže, takhle to vypadá. Tady jsou taky nějaký změny. Počkej, pozdrav, hej. Jdeme urobiť aláha. Uiii. Skoč. 300 děcka mi to ubralo. Jo. Taky říkal, že zkoušel skákat ze špičky a že mu to prej ubralo nějak. Měl zůstali asi 3. No, tak 3, 2 asi. No, takže to, se to dá přežít, abych se... Jinak samozřejmě je to celkem dost vysoký. Tady ta základna má poloměr 10 bloků, takže jo, a je to 10x10, takže je to 20 bloků, tady to spodní a hezky to blok zmenšený. Bonga, to. Tady tak kamera něco přidává, půjdu z tohle to, to nechám soukromí. Jo, akorát nové, co? Tu bývá majitel Mega Zekira, jsou tady nějaký změny. No. Tady. Tohle se připravuje na jedno ze Zekirových videí. Zatím ho ještě ani nemá natočený. No tak je to chceme ho jen naplnit celé. No to tak, bylo... takže ještě pár slotů ti zbývá. Máme jeden emerald. Ve druhý. Jsem čekal, že tam budeš mít víc při tom množství ostatního. Tak já to možná mít ve druhý, do toho žádná změna nezery. No jo, nejeden žádná změna, ani vevnitř? Ne, ale zjistil jsem, že když si někdo postaví port, no, tak ho to portně na moje surodnice mě nedery. A když se portně zpět, no, tak to jde ku mně. Jo. No to myslím nějak omezí, že ty portály nesmí být tak blízko sebe, nebo se potom nějak spojí. No a ještě, že vlastně domů se nemusí dostat se sport, až da home a je doma. Mm-hmm. Dobré, můžeme jít tu první, to je... Takže tady to jsem, to je pro mě dneska bylo nový. To je jeho wheat farma. My jsme za celé to číslo survival, tak to sklidil. No, a takže teďka to takhle trošku povyrostlo. 1,51 dňa. A já ten server má... Měsíc. Hm. Už před měsíc vlastně, 15.11. je cedulka. Dneska až 20.12. Takže tady žádná změna není, ne? Ale tam ty nedrvarty. No. Hlavy druhé. Tam jich je dost. Tady, taky asi ne, ve zbrojírně ne. Ne. Peť z takých nedrvartů. Jenom. No tak já by som jich to... A i dal dole, že mě netřeba zatím tam oxidy nějaké mám základny urobené už. No. Takže tady tohoto jsem mu dneska pomáhal, no pomáhal. No. Přihlížel jsem jak to stavěl a co to je za kýr?
No, takže to je mrkvo, zeměková farma. Tady jsou mrkvy a tu zeměky. Já tady už vidím, že jsou nějaký vyrostlý, odkvetáme taky. No, ještě. No, strop, ale tak to Strop. potom. Budeš mi stejný strop jako tady? No, asi ano. Ten. Takže ještě ukazovat nemusíme, tady se nic moc nezměnilo. Tady taky asi ne, co? No Tady. a co říct na mé diamanty? Vela, ne? Jsi bohatý. Kam se Já tě jsem všechno dneska... podělal, že jsi měl někde vstát, ne? Ne, já jsem mal 12 asi. No už ale tak. Já jsem dneska vykopal ještě 5 tých horečok. A z 5 jsem mal 15. Tu Tady to tyto bys mohl ovce, taky nějak poviem přestěhovat. ti, pravdu. Dve ovce tu prišli samé, tie som rozmnožil, bola s nej táto. A potom štvrtá, prišla tu a ja som ju iba natlačil tu nás, tu na. Takže všetko tu neprišlo, dve tu prišli samé. Tady se taky koukám, může trénovat parkour. No, obok ten kôň mi vtedy utekol. Ne. Som tam tú kostičku trošku ďalej. Takhle. No a nové, ešte, no ty doly môžeme ukázať. Dole, plus tam ten baráček, ještě to taky nebylo. Tady, a tamten? No. Dobra. Takže Je, máme takhle sedm. vidíte nejnižší složení A tady vy na tu máte serveru. mycelium, takže môj mushroom biome, je tam aj warp, tam sa tiež môžeme pozrieť. Počkej, Aj jak na to, tak já to server napíšu. tmavý. Ešte nie. Počkej, když vám napíšu takhle, aby to vypsalo. Aha. Tady vidíte warpy. Warp, je tu cave spider, mushroom, skeleton farma, spider, zekírovat na zombie, zombie 2. Skákej. Já Ui. letím hnedka za tebou. Ty, ale to je drsný. Někdo to vůbec dělal s tou hlavou? O, nevím. Teď si zoberiem cedulku a tu si vypíšem. Vyťažené. Vytěžené 17 dia. Nás Vytěžené dia. 12 dia. Tu bylo 11. A tato chodba je najdelšia. Jo? Zo všetkých. Kolika se aktivuje, to má? Možno aj tisíc. Ty vole. Někdo vás to kopal, prosím tě. Neviem, ja som sa nudil. Tuto znie ešte dorobené všetky. Tu sa chýba jedna. Drevo. Ale táto chodba bola dobrá. Aj táto. No. Zobaczcie, každú chvíľu písal do chatu dia. No a teraz hore, ja idem home. Já to vyletím. Má Sa rychlovka. spáť teraz. Takže... A ukážeme ještě ten baráček. Tady mají. To není Zekirův, to je... To vlastně je teda. Kopřiva a bonga, takže lama. Tu majú doly. A ten Vili a Domo, doufám, že to říkám dobře, ty bydlej kde? Vili ten bývá takto možno tu rovno. K nemu sa môžeme portnúť, ja som o tom včera bol pomáhať, som stavil most. Takto niekde 700 blokov ani nie možno. Já No. jenom myslím, že tady zavedu to stejné pravidlo, jako bylo na tom předchozím serveru, že každý ti již tak napíše z úřadnice, kde bydlí. O, akože, tak kopřiva ani nemusí, ani ja. A jeho, ako viem, kde býva, no tak, ale zatiaľ to nehraje toľko ľudí, to majú nejaké veci. Dobre. Tady vidíte, že Tu. mají trošku buknutý dveře, tak mě jedny otevřete, druhý se zavřou, obráceně. Zapadá nám sluníčko, nevím, jestli až to je, nebo co, jestli se vyspíme. Už hľadám. Děkuji. Takže, já nevím, co uděláme teďka, půjdeme se podívat na ty warpy, nebo na ty baráčky. Tak ještě daj lomeno to povíli. Do 2.6. Takže to bylo? Lomeno to po. Počkej, Jonko, to po... Jak byli? V, no daj V a daj iba tab, a ti to už vypíše automaticky. Aha, měl support na ní, dobrý. Ó, pěkný domečky. Pěkné, pěkné, já to jako ukážu ze vzduchu. A ten most tu má pod za mnou. Tady tu pod za mnou. Počkej, hnedka. A, dobré. Ten most má. Počkej. Kde ho má? Netuším. Alebo má džungli, jo? Ten má jungle something. No, našli. Jubi. Jipí. Stalo tento most dia včera. Jo, ty jo, to je drsný most. Hej, to je dobrý design tady to. To som tak Wow. vymyšľal o slavy. Trošku mi to připadá na to, co máme v bezbolu ty jedné cesty. Taky takový pilíře. No.
si udělá pár screenů. Tady má nether portál, koukám pesky, schválně, jaký tady jsou souřadnice. No, no. No, nie je to. 500 bloků možno tak. No, co tady dáme tu záru, to sklenění se ještě chci podívat. Ne. A další, další nether portál. No to, tam má ještě dole, tam bývá Bonga, co přestěhoval asi. Jo. Toto je celkem báze, ty on ty doly má celý vyplněný ten spát vodou. Ty se neutopí? Ty vole, to se musí utopit, ne? Asi, no tak nemusí jít tak. Může jít vedle, a to byla Bonga. Jasně, to jsem ho dneska střílel zvukom. A come on, já jsem stál tu, pozeraj. A on běhal tam a zaběhal za ten horizont a já jsem tak vystřelil, jsem ho trafil. Bylo by to cinklo. Laker. O, má celkem dost sedeček. Enderperlu, 6 železa, já potom asi vypálím to železo. Aha, efficiency 3, smite 4. Dva enchanting tabuji, enderperla. O, oh, chainmail, projectile protection 2, co? Vidíš to? Co? No chain brnění. Jo, vidím. A skoro rozbitý. No ale aj tak. No. Pěkný baráček, takový byl dobrý začátečnický. No, jak tvoj. Co vůbec přeměl, že začali být na poušti, co normálně šli, nebo co jsi jim poradil? Já oni tu šli. Jo, a už tak teď teda zají warp scale, počkej, jak to tam je, omeno warp, a omeno warp scale, to velké F, arma, až to tam nie je dokonce. Jo, buk. Dobré. Co to je? Kde je ta skvělá farba? No, tu to podají. Aha, tady. Tady je žebřík. Je tady podaj. Jo, tak to. To je něco jako s něho předtím, ne? No, těch zombíků. Aha, tady můžeš dokonce i sledovat. No, to je lepší takhle osvícený. No, já nevím, co se budu spavnout. Mohli by, ne? Tam je, když se páš, tak je skoro tmavý konec spawnu. Schválně, počkáme. Je obtížnost? Ne. Nechám tak, ale funguje to. No vlastně tu je ten bedroom, no tak je to potom s gameboardem, kdy budu muset vykopat a robit normálně. Mhm. Jak to vyzerá? To zvýším strobat tak. Tak jo, takže kam jdeme teďka? Kde to je? Warp mushroom. Mahu se hrou. Tak jsem už tam. Já už se portuju taky. Já jsem tu taky. O, mushroom, jo. Poprosím, aby se to tu velmi neníčil. Omega Zeky, kde pak to je? A to našel jak? Ty, to je celkem dálka. 3000 bloků. No, já jsem hledal mesa biom podle mapy, která jsem zjistil, že je zlá. Tuto byl kopec, jsem ho skopal. A jo. A toto, co jsem poznal, tak je celkem velké. Jo, počkej, já to schválně zkusím takhle načíst. A jo, tam je to ještě vzadu. No, máš hodně fialových bloků. Mašinu mi tady máš dokonce. No. Jsem časem potom udělal třeba nether portal ještě, ne? Tak když ten je warp, no tak si myslím, že to je zbytočné. No dobře, tak na survivalu máme taky ke všemu warp a jsou tam i k tomu portály, takže. Tak ale to je server. No to je taky server. Počkej, ještě nedávaj warp. Tu moju dědinu, já ji úplně nastavím na jinčí město, dobré? OK. Tak ještě počkej tu. A já ho nastavím tu na jeden kopček, na kterém bude čas vyhledka postavit. Tak potom řekni, až se budu moc portnout, jo? To tím napíšu. Já to musím removnout a potom se zase zekirovat. Jediná. Zatám set warp. A napíšem to doma jako zekirovat. Jediná. Tak, můžeš. Jsem tu? Tak ještě tě nevidím, tak počkej, jak tě vidím aspoň. Tak, zjistím, co tu vyzerá. No, já už tě chci vidět, já už tě vidím, dobré. Takže já to nějako ostan tu, chod naspět tu, já to zkusím nějak ukázat, jako si to představuje. Mm-hmm. Tak a vlastně, mám to
rozvrhnuté tak, že na vyšších kopcoch bude taká vyššia vrstva, například tu. Že to budou také větší domy. Jo. Město ještě bude nějaká vyhojatka na tu dědinu. Potom tu, když skončí Vianoce, tak tu budou také malé stánky prostě. Mhm, místo stromu. Tu budou nějaký domček malý, tu budou doly. A tu a na úrovni 68 a tak, a nižší, no tak budou ty také chudobné domy. Na úrovni 71, čo je tu, budou střední, taká středná vrstva. Vlastně tam hore a tu hore budou také velké domy už poriadne. Ale ja. Středověké. Mm-hmm. Tak můžeme ukázat to vnitřek? Tak pojďme od toho nejstaršího. Tak jako prvé jsem stavil toto na městě, aby jsem se věděl odrazit. Tam mám dvě věci. Bardel celkom. O, bardel jsme to rozstřelili. Mm, pěkný, pěkný. Ta hlina prostě, gras bloky všade. Dobrý, jo. Tak to jsem stavil, tu zase jsem tu fontánu, tak to špirálovo. Myslím, že to je celkom pěkné. Jo, pěkný, pěkný, povedlo se ti. Potom jako druhé jsem začal stavět vlastně tento dom a to už jsem stavil dnes. Jo. Tento dom. Obchod u Zekira. Tak. Teď tuto máte na výběr, druhy jsou prázdné. Zatím? Dám něco. Tuto je pec, a je hore, komín. Jasně, tuto je dobrý, to mě to nenapadlo takovou udělat komín. Ustý, ustý. To je kutík. Kaž. A jo? Nevidí. Co taky nahoře? Ooo. A to jsou pohovky, to je izba. Kdyby se někdo chce ubytovat. Na půhare je pěkná. Uložný priestor ještě. Tu pod schodami, takže se to dá otvorit. Jasně. Tak jaký? Dobré, dobré. Tak. A tu potom ještě v rohu je posedení také pri kavičke. Tuto. Ty jo, dobrý. Všechno mám dokončené a tu bude komín, asi potom urobím. Mhm. Je třeba takhle ještě ten soupek třeba na 2-3 bloky no. Na tu střechu. A z něho můžeš třeba udělat paučiny. No. To je aj takto s tom svojemný, takže před tím obchodem. Mhm. To lampy. Pěkné, pěkné, povedu se ti. To ještě myslím, že i ten materiál je dobře zvolený. No. Tady je další domek. Tu pojde ještě cesta, tu bylo další. Toto je drevo vpredu. To je všetko prázdné zatím. Možná tam něco dám, nevím. A nahoře je co? Truchy. A postěl. Tuto v rohu. Taková komůrka. A pozri si tu strechu, to bude celkom ťažké vymyslet, keďže to má tri vrchovy, tá strecha. A tu to takto podpíjem ešte. Jo, čo to, tajto je dobrý, tajto. Jasný. Počkej, som tiež game mod. Si pozriem tú strechu poriadne. Toto tu bolo ťažké vymyslet, kde by to pekne sedelo. Kač? No, čo to sa ti nedieje, to fakt. Tajto také. Ustý, ustý. Co? Toto tu hra jsou sklady. Dáš, já ho zkusím. Nejde na to položit, tačka škoda. Co jsem, bych ti tady na to přední schod dal točku. Na tu stěnu. Toto jsem nějaký náklad od dřeva, no. Toto trošku jako trčí, ale je pod střechou stále. Jo. Dobré. No vlastně tu pojde jako cesta. Tu a tu možno postavím ještě domček, takto. Bude výhled tu. Na to. Taký menší. Potom tu možno ještě. Ještě taky tři domy možno. Mm-hmm. Tak by si třeba mohl skopat tady to. Zaplnit to vodou. A udělat tady třeba takový malinký přístav. Co ty na to tady v té zátoce? No, mohl by som vlastně. Tento dom by som mohl robit jako přístav. A tady to skopat, zaplnit to vodou. Tady je moře, no. No tu to jsem chtěl maják, právě tam. Aha, maják. Tak maják může třeba místo a tady místo těch stromů. Tady jaký jako výběžek. Tak tu dám no, maják a ten přístav dám tak to pozdouš celý, až tam až tu například. Jasně. Tak to je na tobě.
Tak kam jdeme dál? No a to už je asi všetko. Jo? Tak to tady ukončíme, takhle? No mohli jsme tam hore, jak tě pěkně vidíš. Tak dáš tak prosím tě ještě tak den, aby bylo něco vidět. No, potom tam. Já se tím zkusím nějak nasměrovat, aby to bylo. Jo, takhle si myslím, že to bude pěkně vidět všechno. Káš? Jo? Takhle si myslím, že to je výborný, ne? Počkej, tam většího renderu, aby se mi zobrazilo, jak dobré. No. Můžem? Tak vidíte, jak mi... Tak mi to dá pro dnešek ukončíme, děkujeme za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ho ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, doufám, že se vám to líbilo, co vám líbí, jak se tady na tom serveru odvíjí, myslím, že to bude být celkem pěkně, co ty na to? No. Pěkně tady na tom makáte, pěkně, pěkně. Tak jo, a my se tam s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy u příští informačky z tohohle serveru. Ahoj. Tus.